Čau lidi, já jsem Zoma a vás vítám u dalšího videa, který je tady z... Ano, z Rajče tě. To je Rajče, takový dost známý server poměrně. Nevím, proč tady mají línu. Je to totiž server Hestranga, který teď myslím, že patří i k... Nevím teď, jestli je Queerplay před ním, anebo za ním. Nedávno tady otevřeli, ale mám blog. A častokrát tam Avko je streng, takže já tam s ním mám i fotku. Jenom na Instagramu můžete mi tam přidat follow, fakt si to budu vážit. Anarchy, který vlastně, pokud znáte TrosPSMP, což všichni podle mě znají, že TrosPSMP strašně známý tady. Prostě snad druhej teďka nejznámější server. Miner furt prostě vyhrál. Jako já tu nic nemám, protože já tu fakt nehraju. Já jsem si tu připojila třeba nevím, týden zpátky. Mám tu tohle sto. Pár zabitých lidí. Hold, je to anarchy. A tamhle je vzadu pas, takže... Ale chci doprovolně umřít. Ale už jsem mě všemu? Nevšim. Zajímá se tam furt ta past. No prostě tak, že vás tady provedu. No, i když vím, že asi umřu. Čau, čau. Hele. Co? Hele, on teďka se nasadí, ti říkám, kde je věc. Že se něco nasadí. No prostě takže. Tady takhle mají kostel, nebo je co na ten způsob. Tady, ahle. Je takováhle soudní síň, kde vždycky tady Hestrang stál. Další tady je Rajče, blok, ale tady stejně to beta nikdo nehraje, takže jdeme na Survival. Kde už je to trochu lepší. Já jsem tady ve své resce. Moje reska vypadá takhle, kdyby se někdo chtěl kouknout. Hele. Sáhá asi po tamtou, je fakt malá, neumím stavět, nebo spíš umím stavět, ale... Kvůli umím stavět, dávám sem nějakou fotku asi toho, co jsem postavila, třeba. A že... To je hezký, ne? Aspoň trochu. Takže, tady takhle je, těží se, co se těží Netherite. Kolik má už? To je slušný. Za chvilku zase bude tady tohle. Hele, jdem, že bychom si zatočili. Má, je už klíč? Nebo nevím, kolik mi to dává klíč. Mám klíč, jdem si zatočit. Vyhrála jsem zatím slimebok, 16 kaktusů a 8 enderpearl. Chci vyhrát něco pořádného. Teď musí padnout něco dobrýho, třeba netherite. Nebo ender chestko by se mi hodila. Slime mi taky už padlo. No nic, na další. Takže, jako další, tu máme ten slavný One Block, kde hraje 5 lidí, což jako OK. Jo, jinak by to tam hlavkoval Hestrang a dal jsem si s ním fotku. To je ale flex, co? No, takže všichni víme, jak funguje tady One Block. Ale já vám ukážu, jako tady visit Hestrang. Třeba Hestrang. No tady nehraje, on si být online, že ne? Takže. Ale toto bude všechno. Snad se vám tady toto video líbilo. Toto video odstartuje tak trochu sérii, která bude vlastně o tom, že, no, že budu vám přesouvat servery. Napište mi do komentářů, jaký chcete příště. A čus!